Vítám vás tu dalšího videa. Promiňte tady u té písničky za to malé zpoždění, jsme nestíhali sebírat všechny pečupáky, takže to bylo hodně těžké. A máme tady jednoho nového pečupáka, jednoho už jste mohli vidět. Jmenuje se Tina. A zbrali jsme s ní jedno video. A to se jmenovalo Loposo Tina jako malá zpěvačka. Takže Tino, pojď sem ještě jednou. Takže tady to je Tina. A pak, jak jste mohli vidět, tak tady máme ještě jednoho. A ten se jmenuje Leo. Toho jste ještě nemohli vidět, ale někde jste ho viděli určitě. Myslím, Loposo Lucka ho má. Jedna. Loposo Lucka jedna, no. Natáčela takový video a Belinda, bylo to vážně krásný. No, takže jdeme k videu. Mimochodem, toto video bude takový mixík, takže se budeme snažit nějak, aby to bylo dobrý, no. Bude to spojený s obyčejným týmem, což se týče předpeklí, takže to je úplně to samé. Prvního týmu a našeho týmu. Jak vidíte, tady máme jiný domeček, že ho zbořil. Takže může mít na to. Nespívej pořád. Dobrá. Mimochodem, že mimochodem, toto video bude představení, takže všichni půjdou na představení do takového divadla, kde se bude hrát představení Loposoči Sofie první. Možná to stále je taková volovina, ale k pečupákům se to docela hodí, takže si počkej. Tak a teď se stěšíme, bude divadýlko. Takže začínáme. Bývá se věrběholkou obyčejnou, pak stala jsem se náhle princeznou, co počít mám se s tím? Teda ještě nevím, co počít mám se s tím, snad se to naučím. A na zámku žiju s novou rodinou a moje školy jenom pro princezny jsou. Na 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 na, že vím, jak to sním. Být princeznou je práce pro mě akorát. Sofie, na každý přísahám. Sofie, že nejlepší jsem já a že na to mám. Sofie první. Festival Zborůvky. To bylo ještě kdysi dávno, když ještě jsme měli svoji vlastní maminku. Pak nám ale přišla macecha, která měla dceru Sofii. Šli prodávat chleba. Můj tatínek si jí moc zalíbil a oženil se s ní. A tak Sofie se stala naší sestrou. Pak se všech stalo. Mňam, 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 ta večeře je vážně dobrá, pane bla, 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 já vlastně nevím, jak se jmenuje. Děkuji ti, Sofie. Tak a nyní bych oznámil, na příchod Sofie se bude dělat slavnost. Ale tati, já s bráchou jsme žádnou neměli, ale měli, když jste se narodili. No tak pojďte. Už bychom asi měli jít, ne? Na kutě, co ty vy na to? No tak možná asi jedno. Má pravdu. A mně se na kutě jí nechce. Já něco vymyslím.
princezna. Neumím tančit, neumím nic. Bojím se. Hruza, to je hruza. Jdu za maminkou. Mami! No, co mě rušíš? Já se bojím, že to nezvládnu. No, to je tvoje chyba. Ani maminka mi nepomůže. To je hůře už dneška. Je vážně hůře. Je děti. Ach jo. Ale pan Cendrik. Teda pan Cindrik. No, ježiši, já už jsem na kamerku. Já jsem takový blbá. Takže mě to netěší. Ale kde je? On tady prochází o půl do těch chodbami, takže tady nevím, počkám. Promiňte, jestli jsem byla možná moc blízko. To zase dá další prohlídky. Sofie, drahošku, co ty tady děláš? Neumím tančit a nic. Neboj se, pomůžu ti, pojď jen za mnou. Pip, to je dobrá. Tohle řekneš. At first service, hlavně teď ne. Ať na to, jo, tak dobře. Druhý den ráno. Já se těším. Teď se snažím jako hvězda. Tak pojďme tančit. Takhle. Jsme tady běželi. Nejsme. Ježiš. Ale bože, ještě musím tady nějak. La. Eniky, beriky, bus. Co? Tak všichni jsme. Já to nechtěl, já jsem se těch vyslovila špatně. Sofie. Ježiš. Sofie, co se ti stalo? Co tady děláš, Popelko? No, tvůj amulet mě semka přived, když je nějaká princezna v nesnázích. Druhá princezna jí pomůže. Tak jaký máš problémy? Všichni se nějak začarovalo. No, to si musíš pomoct sama. Co? Ale neboj, protože přátelé si pomůžou. Embro. Ty jsi neusla? Ne. To je dobrá. Od čeho je to? Takže nakonec to dopadlo šťastně a vesele.